Ahoj, zdravím vás dneska z Najady, máme neděli a prelíz nové sady Paldé Evolve. Vlastně dneska máme opět dva prelízy jako včera v sobotu. Včera jsem bohužel nemohl být, ale dneska už jsem tady a vypadá to na ráno, že budeme mít něco 30-35 lidí. Uvidíme, co odpoledne. V sadě je spoustu krásných karet, které vlastně dost změníme tu a je tam spoustu nových deků a spoustu krásných kartiček a uvidíme, co otevřeme. Máme kit s ptákama, super, takže máme ten ideální kit, kde jsou hledačky a nabíječky, tak zatím to vypadá dobře. Hele, další malý, nic, dendra, uvidíme, jestli se nám hodí, pojď, oho. Tak fajn, tak další booster, pojď, nic, něco, co můžeme hrát, Mimikyu, preventuje Exa a Včka, no, uvidíme, jestli pro něj zbyde místo. Hele, prostředek, paráda. Ne. Pořád nic, Další malý. Tohle je alt art. Lokix. A poslední booster. Pojď, chce to ještě jeden Unite Wings, aby jsme to měli lepší. A tady je hlavní hrdinka celé série. Vlastně celého setu. Karta, která bude v každém balíčku minimálně ve dvou až třech kopiích. Nic. A Slowking X. Víceméně budeme hrát tady prelíz kit upravený o nějakých 4-5 karet, co se otevřelo a uvidíme, co s tím. Toho, co jsme otevřeli, tak nějaké změny. Vlastně klasický kit jsme upravili o jeden prostředek, promo a holo Baxcalibra, aby jsme měli vlastně silnou linku, ať už díky nabíjení, buď Baxcalibra jako Atakra nebo Flaminga. A s tím, že vlastně za dvě vodní jednu jakoukoliv 130, na prelíz je to docela v pohodě 130, nechali jsme Markrowy a Flaminga vlastně do kombinaci s tím United Wings. Ještě jsem vlastně vyměnil tady spotky z kitu 70-životové za 60-životové, z toho důvodu, že to má jednu retreat. Trenéry vlastně ani nevím, co se otevřelo, jo, no určitě to tam bude, ale žádná extra vyhazovačka, hledačka, nic, takže vlastně skoro všechny supportry, kromě tady nějakého Giacoma, nebo jak se to jmenuje, jo, tak hrajem, protože tohle diskarduje speciální energie s tím, že v tomhle setu jich je málo a na prilíze je taková karta zbytečná. A 5 Darkness, aby se mohl utočit Markrowem a zbytek vodních, jak říkám, jak na tu abilitu, tak na nabíjení Flaminga. Uvidíme, co se dá dělat, záleží, co otevřeli soupeři. Popadaly tu docela hezké karty, s tím, že já jsem tady spokojený s naším Tinkatonem. Dneska jsem na skrabičky jsem otevřel jako promo Baxcalibura, takového vodního draka, který má schopnost, že může přidávat vodní energie, klasický vodní energie ke svým Pokémonům jakoliv, což se mi potom dobře kombinovalo s různýma kartama, jako je třeba Tauros, který byl dokonce i dobrý, když jsem ho dostal do aktivního spotu, takže vlastně když soupeř zautočil, tak jsem dokázal
už druhý kolo útočit úplně v pohodě i bez toho Baskalibura. A dostal jsem k tomu i linku Tinkatonu, takových růžových, nevím, co to je s kladivem. Nejvíc se mi líbí ta Jono. Za mě to bude super dobrý supporter, bude se hrát určitě jednou, možná dvakrát v každém deku. A jsem rád, že jsem ji vytáhl, aspoň jsem si ji dneska zahrál. Za mě to dobře padá. Věc, kterou jsem otevřel, co se mi nejvíc líbí, je tato kartička. Nějak jsem otevřel i spoustu holo trenérů toho. Ale to jsem právě, že do balíčku, který jsem hrál, nehodili. Co jsem hrál, tak byl tenhle ten King Pao. A ten vlastně dělá to, že jeho abilita deku vezme dvě energie, dá je na sebe, díky tomu může hned útočit. Já jsem otevřel jako promo toho Pelipra s tím, že už v balíku byly ty Baskalibři, s tím, že jsem měl linku 2-2-1 a otevřel jsem si jednoho toho Frigibaxa malýho a jednoho toho Baskalibra. Pak jsem ještě otevřel Squawkabillyho, kterýho jsem tam rovnou hrál. Hodněkrát mě zachránila abilitka. Pokémony jsem tam hrál ještě Taurose, kterým jsem spamoval do benche 60 na ty malé brouky, které jsem zabíjel. Pak jsem tam měl jednoho Delibra, který dělá jenom útok, že si lízneš dvě karty. A pak Dunsparce, který mi najde Pokémona. Tím vlastně, když jsem měl toho Frigibaxa na benchi, tak jsem se hledal ty evoluce. Balík dobrý, měl jsem začátek 3-0, pak jsem si poslední hru pokazil s tím, že jsem si vůbec nelízl dobré karty a neměl jsem vůbec ty evoluce. Evoluce mi přišly, až když mi holka zabila Frigibaxa. Máme to za sebou, nešlo to úplně podle představ, skončil jsem vlastně 2-2, což jako není špatné, ale není dobré, rozhodně jsem od toho čekal víc. Největší problém vlastně v balíčku byl, že jsem nedokázal zahodit vlastně tyhle, abych útočil za víc, což byl vlastně hlavní plán balíčku. A problém byl asi v tom, že jsem vlastně otevřel jenom skytu, tři zahazující karty. Chtělo by to třeba nějakého researcha navíc, nebo aspoň superior retrieval. S Baskalibrem úplně problém nebyl. Dost často jsem ho měl prostě ve druhém kole, nebo respektive ve třetím vysetapovaný, ale problém byl potom s energiema. A vlastně 2-2 jsem měl z toho důvodu, že jsem první hru vyhrál, šel jsem 1-0. A potom mi to vlastně nalosoval soupeře, který otevřel Slowkinga, což má 270 životů a já ho 3 shotuju, když se zadaří a navíc dává 130, takže vlastně zabíjí skoro všechno v balíčku a hledá dvě karty, no, což jako určitě na první super, kdy nikdo nic nemá. Potom jsem vyhrál, šel jsem na 2-1 a poslední hra byl v podstatě Mirror ptáků, akorát že soupeř měl místo Baskalibra Tinkatona, který říká zahoď kartu z ruky, lízni 3, no, což zahazování bylo rychlejší a na to jsem prohrál. Nakonec jsem skončil teda 6. a teďka jdeme registrovat na další odpolední. Na prvním místě naprosto neporažený, 4-0 a ve všech hrách měl i 2-0 Čenda Čepela. 4 výhry v Masterech je opravdu výkon Jan Bažo. Tímhle bych se chtěl s váma rozloučit a zároveň vás pozvat na další prelisty, které se konají další víkend. A mám pro vás takový malý spoil. Bodu do Yokohamy už nepotřebuji 100, ale jenom 25. Podařilo se mi vyhrát jeden League Challenge, jeden League Cup a na jednom League Challenge skončit top 4, což znamená 75 bodů. Takže 25 a jedeme. Sledujte naše videa, uvidíme se u dalšího reportu, třeba zrovna v prelisty.